Ahoj, vítej zpátky. Doufám, že se máte pěkně a že jste připravení na další češtinu s Michalem. A já se mám dobře a jsou 4 hodiny odpoledne, skoro 4. Je 3:15. To je skoro takový jazykolam, 3:15. No ale pro vás, pro pokročilý češtináře, to určitě není problém. Určitě už jste si natrénovali své č a ř. A kdyby ne, nevadí. A dokonce Češi často trochu šišlají. Například můj děda, tomu už je skoro 80 a stále šišla, nebo celý život šišla, nikdy se to pořádně nenaučil. Stejně tak můj mladší brácha, ten trochu šišlá, ale skoro to není poznat. Když normálně mluví, tak to není tak slyšet, protože se to naučil dobře maskovat. Naučil se to dobře skrývat, prostě mluvit tak, aby si toho nikdo nevšimnul. Ale pokud dáváte pozor a pozorně posloucháte, co říká, tak si všimnete, že nevyslovuje úplně správně ř a r a trochu teda díky tomu šišla, ale není to žádný velký problém. Normálně na to skoro nikdy nemyslím, nikdy si to nepamatuju, nebo nevybavím, prostě nedávám tomu žádnou pozornost. O čem si budeme dnes povídat? Minule jsme si povídali o letní škole a o letní dovolený. Letní dovolená je něco, na co se všichni těší a co je, myslím si, velmi důležitý. Myslím si, že je velmi důležitý si občas trochu odpočinout a prostě podívat se na nějaká nová místa. Jet zkrátka někam na dovolenou. Někteří lidi tráví dovolenou doma, a pokud jste to i vy, tak chápu, že možná vám to stačí, ale i tak si myslím, že je mnohem lepší se někam podívat. I když jste doma, tedy pokud nejedete nikam třeba do třeba k moři nebo do hor, nebo jenom třeba do jiného města, tak i když třeba zůstanete v Praze o dovolený, tak v Praze je toho spoustu, co můžete dělat a stále máte spoustu možností. Můžete se podívat na nějakou novou výstavu, jít do divadla, do kina, anebo se jen tak projít po náplavce. Zkrátka možností je spoustu a je škoda to trochu promrhat a zůstat prostě doma, nic nedělat. Každopádně to je na vás, každý se musí rozhodnout sám, jak rád tráví dovolenou. Ale mám jednu věc na mysli, kterou jsem chtěl připomenout. Je to něco, o čem mluvím docela často, a to je vytrvalost, a konkrétně vytrvalost ve studiu češtiny. I když máte dovolenou nebo letní prázdniny, tak myslím si, že je důležitý alespoň trochu pokračovat v té češtině a nepřestat alespoň třeba s poslechem češtiny s Michalem. Samozřejmě budu mít radost, když budete pokračovat v létě. Ale dělejte to hlavně pro sebe. Vy sami uvidíte, že prostě budete pokračovat v tom svém zlepšení. Zkrátka nezapomenete nic, co jste se už naučili. A prostě udržíte si tu svoji úroveň. Minimálně si udržíte svoji úroveň. Já si myslím, že pokud budete dále pokračovat v poslechu češtiny a třeba ve čtení a třeba v tréninku slovíček, tak se budete jenom a jenom zlepšovat. Samozřejmě spoustu způsobů, jak se učit, a je jasný, že pokud jste na dovolený, tak si chcete hlavně odpočinout, ale to neznamená, že musíte se vším úplně přestat. Určitě i o dovolený si najdete 10-15 minut na to, abyste si pustili podcast, anebo abyste si přečetli dvě, tři stránky
z vaší knihy. Teď jsem se do toho zamotal, protože jsem chtěl říct stránky anebo články. Samozřejmě, pokud nečtete knihu nebo nečtete moc knihy, tak si místo toho můžete přečíst nějaký článek na internetu, tedy nějakou novinku, zkrátka nějaký krátký text. Takže určitě nepřestávejte a věřte, že se zdokonalíte. A všem věřím, všichni, kteří pravidelně trénují češtinu, se zlepší a já vám budu fandit. To je ostatně hlavní důvod, proč nahrávám tento podcast. Je to proto, že vám chci fandit. Možná vám tu nevysvětlím gramatiku, ale chci vám dodat nějakou motivaci a chci, abyste pokračovali a abyste měli nějaký důvod zkrátka pokračovat v češtině. Takže na to nezapomeňte, i když budete někde na procházce, třeba v horách nebo na pláži, prostě pokračujte a uvidíte, že vám to pomůže. Já když si vzpomenu na doby, když jsem chodil na třeba základní školu nebo na střední školu, tak letní prázdniny pro mě byly docela velký problém. A v té době jsem neměl žádnou velkou motivaci se učit a opravdu jsem nebyl moc dobrý student. Já jsem byl naprosto spokojený s průměrnými známkami. Úplně v pohodě, bylo to úplně v pohodě, když jsem dostával dvojky nebo trojky. A nepotřeboval jsem jedničky. Zkrátka, když jsem měl trojku, tak jsem byl spokojený. Když jsem dostal nějakou čtyřku, a těch jsem tedy příliš nedostal na konci roku, tak to už jsem si říkal, že to už je trochu nebezpečný. Moji rodiče mě nikdy netlačili do učení, ale když viděli nějakou špatnou známku, tak se jim to samozřejmě nelíbilo. Chtěli, abych měl alespoň ty trojky. Takže jsem se tak nějak udržoval takhle ve středu. No ale když přišly ty letní prázdniny, když skončil školní rok, tak jsem se přestal učit úplně a opravdu jsem toho za ty 2 měsíce hodně zapomněl. Ten návrat do školy 1. září, to byl vždy takový teror. Vždy jsem měl z toho velký stres, protože jsem věděl, že jsem toho hodně zapomněl. A někteří učitelé byli docela přísní. A někteří učitelé po nás chtěli, aby jsme se učili i v létě, nebo minimálně chtěli, aby jsme si opakovali to učivo. Aby jsme si to občas osvěžili v paměti, prostě aby jsme to nezapomněli. Ale já jsem to samozřejmě nedělal. Samozřejmě mě to vůbec nelákalo a v létě jsem dělal všechno možné. Chodil jsem s kamarády někam na výlety, jezdili jsme společně na skateboardu, anebo jsme jeli s rodiči někam na dovolenou, třeba za známými a příbuznými někde v Jizerských nebo v Krkonošských horách. A když jsem nebyl s rodinou nebo s kamarády, tak jsem většinou byl doma a buď jsem se díval na nějaký seriály, hrál hry na počítači a nebo jsem četl nějaký knihy nebo poslouchal hudbu a nebo jsem se prostě věnoval, já nevím, nějakým jiným koníčkům. Už si ani nepamatuju, jaký jsem měl koníčky, kromě ježdění na skateboardu, poslouchání hudby a hraní počítačových her. Myslím si, že to byla asi moje hlavní náplň. Hlavní náplň mých letních prázdnin. Takže když jsem se vrátil tedy do školy 1. září, tak jsem si toho příliš nepamatoval a trvalo mi to nějakou dobu, než jsem to dohnal. Teď už jsem trochu starší a trochu jsem dospěl a myslím si, že to byla velká škoda. Teď to rozhodně tak nedělám, protože opravdu, když se vrátím po těch 2 měsících do školy
a nic si nepamatuju, tak mi to trvá třeba 2 týdny, možná měsíc, než to zase doženu. Ale mezi tím se ve škole probírají nové věci, učí se nová látka, tedy učí se nový materiál, prostě nové věci. A mezi tím se snažím si připomenout to, co jsem zapomněl, takže potom můžu mít takovou ztrátu. Může mi to trvat, než to doženu, a pak budu mít problém i s tím novým učivem. Takže opravdu je trochu moudřejší, tedy je trochu chytřejší čas od času trochu opakovat. Takže proto si myslím, že i to studium češtiny by mělo vypadat podobně. Opravdu, abyste všechno nezapomněli, abyste nezačali od začátku, tak doporučuju alespoň jednou denně si pustit jednu epizodu podcastu. Těch 10-15 minut si určitě na to najdete. A samozřejmě i vaši učitelé na iTalki vás rádi v létě uvidí. Učitelé samozřejmě si v létě dovolenou nedávají, protože to je jejich práce a tak musí pokračovat. A tak samozřejmě chtějí, aby jejich studenti taky pokračovali. Nejen kvůli studentům, ale i kvůli sobě. Možná sice trochu sobecky, ale samozřejmě to s váma myslí dobře. Každopádně to je teda pro dnešek všechno a děkuji za poslech. Užijte si krásný letní den a já se na vás budu těšit zase příště. Ahoj.